Dámy a pánové, dobré odpoledne. Já bych vás tady rád uvítal na dnešní besedě Společnosti pro trvalý udržitelný život. Pro ty, kdo neznají mne, rád bych se představil, jmenuji se Jiří Dlouhý a této společnosti předsedám. A další panelisty představím za chviličku. Teď ještě jenom tady mám drobné na začátku pozvánky. Jednak 6.3. bude mít naše společnost valné shromáždění, tak nečlenové jsou zváni, ale není to úplně ta největší zábava. Ale to valné shromáždění zvládneme za hodinku, takže od 5. hodiny o hodinu později než normálně máme pozvaného pana doktora Cílka na takové přátelské povídání. Teďka vám neřeknu téma, protože pan doktor Cílek ještě řekl, že si téma teprve vybere. Zatímco o měsíc později, z první úterý v dubnu, se koná zase naše tradiční beseda, to znamená už o 4, a bude se týkat problematiky plastů v prostředí, tomu, co se teďka zjišťuje, že jako v té krásné pitné vodě máme například plno plastů a podobně. Pan doktor Šuta by nad tím měl mít záštitu, takže to bude beseda v dubnu. Potom tady pro vás mám ještě pozvánku na úterý 13. února, to se, jestli se nemýlím, je za týden. Pro změnu s panem doktorem Janem Danielkou čeká nás období sucha, pořádá ekologická sekce České křesťanské akademie v klášteru Emauzi v přízemí Vyšehradská 49. Takže to jsou takové pozvánky a já teda přejdu nyní k dnešní besedě. Tadyhle máme dnešní panelisty. Z Ministerstva životního prostředí je pan Danielka, magister Danielka, z Matematicko-fyzikální fakulty z katedry a teď tak, je pan doktor Halenka, ministerstvo zemědělství, původně teda měl být inženýr Bendl, potom nakonec máme tady pana inženýra Jiřího Junga z ministra zemědělství, který nám by měl říct něco o hlavně takových těch, co bylo teďka v tom bodu, ne na tom hlavním jednání, ale ty události kolem, nebo ty akce kolem. Pan inženýr Petr Kalaš, tady je za Českou podnikatelskou radu pro udržitelný rozvoj. Pan profesor Bedřich Moldan tady není, ale dorazí každou chvilku za Centrum pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy. A poslední magistra Klára Sutlovičová za klimatickou koalici nevládních organizací. Já tady úplně ne. Já tady úplně na začátek nevím, jestli to půjde, ale zkusím promítnout takové jedno video. V tom světě, kteří si prostě uvěřovali, jestli ta země má nějaké zakřivení, sledovali paprsky slunce, sledovali měsíce za slunce, jejich září, jako mají intenzitu, jako mají teplotu, jestli chladnější, teplejší a tak dále. Takže tak asi nic. Kde jste to publikovali? Kterém odborném časopise jste to publikovali? A proč by měli být na to odborný časopis, pane Gigára? No, když na to není odborný časopis, tak to není žádný experiment. Musíte přece projít normálním recenzním řízením a tam ukázat, že teda, že ty vaše experimenty jsou v pořádku, ale jestliže to říkáte jenom takhle z hlavy, tak to je mávání rukama a to nemá před sebe vědět žádný smysl. No, spoustu experimentů je na filmování, ale je to třeba i spoustu na YouTube. No a to je ten správný argument, ano. Je to na YouTube. A tady je... Ne, správný argument je pro mě, když já jdu třeba a zajdu si nějaké moři, na nějakým dalekohledem nebo kvalitním fotoparatem se dívám na dosáhlenosti, které by normálně pohled vypuštěné měly být vidět a my tam vidět jsou. A to vás vede k tomu, že věříte tomu, že země je placetá? No to je jedno z mnoha argumentů. Jo.
A když je země placatá, jak je tlustá. Je to tenká deska, nebo je to tlustí deska? Já tohleto nebudu dál s ním pokračovat, jo, má to ještě kousek dál, ale moje, jak si tohleto celé představení svěří k tomu, že kolem globální změny klimatu jsou také různé spory. A je otázkou, jakým způsobem se na tom shodují vědci a především, jakým způsobem se na tom shodují vědci v oboru klimatologie, kteří jsou na to povolaní. A tadyhle, když vidíme ten graf, který je v čase, my srovnáváme teda narůstající znalosti těch vědců a shodu na tom, že jsou lidské příčiny globálního oteplování, vidíme, že docházíme postupně k velice dobré shodě. Takto dobrá shoda rozhodně neexistuje v mnoha dalších, například lékařských oborech. Jo. Díky tomu, že stále prostě jsou jaksi různé teorie, čím je to globální oteplování vlastně způsobeno, tak je dáváno stále další peníze na to, že se stále více dokazuje, že za to teda ten člověk může. Dělal jsem mnoho vlastně studií, to znamená těch metastudií, které ukazují, že se ty věci shodují na 97, 90, 91%. V každém případě je málo oborů, v kterém jsou tak dalece prostě tolik výzkumu a tak vysoká shoda věců. Tak to je jenom tak u mě úplně na úvod. A tohleto je věta našeho velkého guru antioteplování, pana profesora Klause, který loni na sjezdu AFD řekl, debata o klimatické změně mrtvá, prohráli jsme. Nemyslím si, že to myslím úplně tak, jak to vyznívá tady, ale myslím si, že je to opravdu zajímavé. Jako i by to bral, že jejich veličenstvo už nemá s kým se o tom bavit, že už se nikdo s ním o tom bavit nechce. Ale já tady dál do toho nebudu zasahovat, protože jsou tady nejpovolanější. Já jsem teda opravdu myslel, že profesor Moldán to zahájí takovým přehledem. Nestalo se tak. Takže já bych jako dal první slovo tady. Až to najdu.